Zajem můj drink. Hej, mám se dobře, ale mám debilní kamarády, kterým jsem zařídil pásku more a oni někomu daj. Tak pane Zvukař, abych si vás dosi nenašel. Pojďte se podívat, tak to vypadalo na Under the Bridge 2024. Takže lidi, byl to samozřejmě na začátku takovej joy. OK, sedu všem, ahoj, tady je Donny. A já vás tady vítám na vlastně začátku tohle videa, ale z takového recapu, co pak se dělo v mých očích a v mých botách, jakožto hypemana na Under the Bridge 2024. A Bene, dneska třetí kolo. Kdo z koho? Uškrcení. Šumperku jsi mě dostal, já jsem tě dostal v Litoměřicích. Poslední bolazky v kámo. To se podívej, samozřejmě tady máme i backstage, ty vole, tady tu game zónu, takže když se budeš nudit, tak si můžeš zahrát. Já si budu hrát jenom sám za sebou možná a tady sířím za kamerou. No a... Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. You are transgender. Jo, jsem ceckatý čávo. Za chvíličku vás vezmu k lidem, budeme rozjevat vodku. Je to tady vynikající, moc mě to tady baví, lidi se baví, takže já se bavím taky. No jak tady máme Robina Zuta. Robin Zut přijel až šustí tady dneska. Dále tady je Puzera, tadam. No, rozlej vám jenom vodu čistou, okay, samozřejmě. Okay. Já. To dáme si nějaký rap? Peace out. Dáme taky samozřejmě. Mixu, žádná kou. Holky nepijou, jsou slušný holky. Nemůžu vodku, ale dík. Nemusíš se bát, její 18 let. Úplně v pohodě, mám píči, tak jo, tak jo. Čau šéfe. Jen pij pěkně. Já myslím, že znám tuhle holku, ale nevím, zkusím se jí zeptat. Tak asi neznám. Jak se na mě podívala, prej to je čurák, kámo. Zkusíme nachytat fotografa v práci, jestli si dá, jo. Hej, úplně v práci. To je můj kluk, ty vole. Konečně někdo, ty vole, konečně, viď? Jo, bakat se musí. Musím na ti. A ko tady máme? Tadam, tadam. No, není takový pusu. Já jsem od Leňky Dvořákovi. Leňka Dvořáková, to bude vás. Rád tě vidím, sleduju tě. A už jde si kurva under the bridge, kurva. A jeste zeleninu. Toto je Big Sedency, let's fucking go. Za chvíličku, Sofia Matchmate. Jestli tady někdo byl, když jsem tady chodil před chvilkou, komu si dal napít čisté vody, tak se hlásej, že? Já vám přijedezu, nebojte, nebojte, ok. Jste tady se mnou a se Sofianem? Jo! 1, 2, 3, 4! I think my brain just committed suicide. Hey, další. Hej, posi tady. Hej! Posi nám tady vítají sice. Prosím, má! Ty posi je fakt se hodně. Dneska se budeme povídat o zmrdých vosech a takovýhle věci. Ty vosy jsou úplný zmrdí. Když si to tak vezmete. Úplný zmrdí. Mám chuť se trávit tím, co ty neumíš trávit. Ale já jo. Ale já jo. Ale já jo. Obrovský pornel, Sofia! Here I come. Mám tady nějaký drinčka zadarmo, můžete rozhodnit. Hele, vždycky pustím, že něco zadarmo, a to je dobré, že? Jestli chce levá strana drinčko, tak udělá bordel za 3, 2, 1, 3. Já to prostě hodím takhle se zády, ale až jednu ty, tak uděláš bordel úplně všichni. Jedno černý Under the Bridge triko pasuje a pojď se mnou. Já si to užívám krásně, mám tady Travise. Tu muziku ještě. No, teď tady
rozdávám body, už tady nemám žádný body. To má můj mikrofon, ty máš. To je všechno, chtěl bys říct nějaký moudro. Za chviličku Atmo Music, jsou tady malé hroty. Chci nám nějaký fuck up, co jsi tady stal zatím. Žádnej. Řeknu to takhle. Fuck up. Fuck up dnešního dne je to, že nešla elektřina, prší. Jsem se největší čurák jako vždycky, ale to je pohoda. No a teď čekám na chci jenom další rád. Atmo Music mají špatný odposlech. Takže nemůžu dělat bangry. To asi nejela celý život, spadný odposlech. Pojď si nalej drink, pojď si nalej drink. Pojď si nalej drink, nej přijdu. Tady mám se jenom Páju. Jsi se byl v práci pár let. Čau, Páju. Ahoj. A my si jdeme dát drink. Čau, já jsem Donny a tady to je můj první drink. Mám tady Bena, co teď jde vpravo. O čem je řeči teďka mimochodem? Že prostě 2030 máme odvetu na jeden můj dva. Ha? A že máme spolu odvetu a ty prostě 20. Já... 20. Zápas století. Drink. A tak dvakrát, tak dvakrát, tak dvakrát. To stejný, dvakrát stejný. Ty tady už máš celkem vysoký účet, ne? Kámo, já jsem měl dvě vody. Já bych jenom zmínil, že tam hra ta písička už asi 8 minut. Ben už šel pryč, už jsme kamarádi. Nejste vy rivalové teďko? Jsme rivalové, jsme rivalové. Jaký cizí drink, já se napiju. Klasický dojížděč. Dobrý den, já jsem Jiří Donát a přijel jsem s Lucí na Logan. Já bych vám dneska zazpívám moji písničku, takže... Zavolá, nebo přijde, prostě řek, jak to víte, tak věc je vůbec rád. Dámy a pánové, tohleto je do píči to nejlepší publikum na světě. Ústí! Atmo! Atmo! Dámy a pánové, Under the Bridge, obrovský bordel, tohle je Atmo Music! Užívej. Děkujeme. Kde je Ben, vole, já budu jít. Musíme přijat drink. Jste je drink Bena. To je můj drink. Nejsem chuligán a nejsem ani prase. A to je pro vás, můžete být nepřátelé, ale po zápase vždycky si dáte spolu gin a tonic. Čavoši, jak se těšíte na Atmo Music? Jo? Jaký je váš nejoblíbenější track? Netušíme. Taky mám rád. Vytění pole, my sami moje tělo hoří dál a ty tady, ty sebe na mojí tváři zbyvává celý srdce. A tě legál, my tě ukrajují. Díky moc, Bráško, měj se. Čau, ty vole, Vláďu, ahoj. První člověk, který mě vzal do podcastu. To je na YouTube? Hele. Možná. Okamžitě mu dejte odběr tomu člověku, je připojí snad jeho vousy. Ty jeho vousy trvají tak dlouho upravit, že váš follow si zaslouží do prdele, ať tam i nedáte, i hned tam běžte. Pojďte svojí mámě teď a dejte mu follow. English or Spanish? English. Kdo se první hejbe, gay? What? Pojď nám ukázat tvůj backstage. Čau, já jsem Donny a tohle je MTV Crib. Tohle je můj backstage. Mám tady vstup. Je tady stan. Samozřejmě, dámy a pánové, mám tady svůj větrák z domova. To je můj větrák, jakoby fakt. Pak tady mám své věci, takže když mi je někdo ukradne, jak jsem v píči, ale mám to tady prostě celou dobu. Mám tady vlastně všechno ostatní, tady ty holky to nejsou moje, ale jsou tady s náma, protože my jsme samozřejmě přátelský. Tady slečna jí burger, takže dobrou chutí přejeme. No a jsem, už nejíš, tak už nejí. Tady máme samozřejmě Mikuláše, který stříhá videa. DJ Chemik, takže kdybyste chtěli něco uvařit, třeba párno, tak běžte za ním. A to je moje backstage, kámo. Jak si žiješ ty? Ha? Oni! Ty nový. Pa. A neví a už neví, je v píči. Hej, tady to nemůžeme dávat na YouTube, tady je prostý slova. Ty jeden trdlo, ty protivo, ty jeden truhlíku, ty hlupáčku. To se stane, když si pobědíš, třeba nic, třeba všechno se to změní, život bude lepší, než to hraní, na to není, nevím.
Tak dámy a pánové, čeká nás refrén. Jsou tu všude a chrání tě tak. Nejsou nejde, nejsi stavřá. Anděle, co tě ochraňují, jsou to lidi tak jako my. Tak, mám tady, kámo, ti říkám top strop, s tebou ta show je skvělá a díky za vodu. Jenom protože jsem dal vodu, tak je má rád. Lidi jsou svý, ne. No a takhle to vypadá u nás takhle. Jede v jedné ruce drink, druhý mikrofon. Jinak čekujte, nalej drink, čekem. Nemáme důle, a posun. Tady je u Leona. OK, jak pak vám chutná tento produkt? Je to boží, Jakub je dobrý. Chutná vám Kuba. Měli jste už někdy nějakýho Jakuba? Díky bohu ne, a tady to bude jediný Jakub, který ho mám. A co je stačilo? Přesně tak. OK, stačili, užívejte mi se hezky. Tu, že nejdou ty cíle do moc. Děkujeme moc. Šefe, jak si užíváte Atmo Music? Vynikající je to tady, že jo. To je super, že jo. Pivo dobrý, drinky dobrý. English or Spanish? English. Pardon. Prosím, dobrý děkej. Hey. English or Spanish? English or Spanish? English. Prosím, dobrý děkej. English or Spanish? English. Kdo se hejme první je gay? Co? Kdo se hejme je gay? Ještě jednu! Ještě! Co? Dámy a pánové, ještě jednou a dneska opravdu naposledy, ale i tak. Obrovský podlesk, tohle je Atmo Music! Samozřejmě skvělý, teď už se dostáváme do poslední části tohle dnešního dne. No a my tady máme mega lidi, co se fakt baví, jako například tady. Kámo, jak se bavíš? To je můj kámo, nedělejte to. A my nic neděláme, ale... Jo, já už jsem šel. Ne. Jo, teď chci dát, tady jo. Dostanu spát. Okej, kámo. Slyšeli jsme nějaký problémy ve zvuku. Co nám k tomu Donny, hlavní speaker, moderátor, hype man, může říct? A co nám může prozradit? Já hlavně chci pozdravit diváky. Tak pane zvukař, abych si vás dosti nenašel. A jsi disco? Už jsem party. Disco. Party. Vibe do škol, vibe do vězení. A... Pízalové. Ale chtěl bych ještě podotknout ten photoshoot, co jsi měl na těch schodech. To tam pak z toho ze střižny střihneme. Ty fotečky jsou velmi zajímavé. Tady je ta fotka. Všude prostě. Je. A já tam držím to hovno, skoro. Ale se mnou mám příběh je jenom pánovi. Ten celý den pracoval. A chtěl gajit. Ale prostě to nedokázal udržet skoro málem. A já jsem ho přišel zachránit. Hlídal jsem, kdyby náhodou to uniklo. Danke für das Interview, das war's. Auf Wiedersehen. Já chci. Zdravím přátelé, zdraví vás Jiří Donát u dne číslo 2 Under the Bridge. Jak si můžete všimnout, že zatím hola hej, stáváme a jdeme do práce. Já bych si to rád převzal zase, už je sere, jak do toho mluvíš. Já bych tady rád ukázal tady ten balkon, kde vlastně vznikaly ty největší hity, jako je třeba Hannah Montana, Safír a tak. Když mi psal Viktor, abych to napsal, tak říkám, já to napíšu. A napsal jsem to. Moc se těším na vás, na všechny dneska. Zdravím. Hej, nevznikla tady ani balkonovka. A dost. Dát joke za govoru, ty vole. No nic, chtěl bych říct, že vás mám rád. Ahoj. Prostory můj bratu, co tu chodí za... Vrnoucí mor, když za tím sutrej, už jsem zas...
se obrdělo. Takhle malý natáčí. Se mnou je tady můj studentský bratr. Víš, co to jsou technologie? Jak se máš, Vojto? Hej, mám se dobře, ale mám debilní kamarády, kterým jsem zařídil pásku, more, a oni někomu dají, nebo nevím, co jsme udělali, more, a teď je tam řešil, vole. A shodou okolností ty kamarádi včera mi poslali lidi domů na after, tak až chci kouc. To se až prdel, kámo, to. Slečny, jak vám chutná? Skvělý. Jak se vám líbí show zatím dobrý? Úžasný. Na koho jste přišli dneska nejvíc? Na Gleba asi. Gleb. Jak to jde? To je dobrý, nejlepší, totálně. Není moc těžká. Ne, pohoda, bracho. Tak dobrý. Jak si můžete všimnout, bohužel už nemám moc hlasu, ale tohle to je Under the Bridge, den číslo 2. Vítejte tady, ahoj, všem. Nikdo se nezle. Udělej bordel! Udělej bordel! Můžete fotku. Jak to jde, holky? Dobrý. Dobrý, boje. Dobrý. Se, tváříte se úplně smutně. No, protože nevystoupil Kasarov a Buller, že jo? Na to jsme se nejvíc těšili. Já taky. Ale aspoň něco, ne? Dobrý, všem v pohodě. Jakoho se těšíte jinýho než do Kasaru? Asi Smack One nebo Dollar Prince. Ok, může je dobrý. English or Spanish? Spanish. To se první hejné gej. To není španělsky. To se první hejné gej teď. Jak to jde dneska? Ty máš úplně prdelý hlas. Jsi viděli to dneska, to jde. Pojde. Jo, je to lepší než... Jindy. Chlastaj lidi. Jo, chlastaj. Je to jsme v Ústí, takže lidi chlastaj. Jsem rád, tak jo. Dámy a pánové, jsem mezi svejma, mezi čurákama. Běžte do pinikárny se podívat a tak. Já vás tady vítám u klubu lidí, co nemají kamarády. Jak se jmenuješ a proč seš zrovna tady dneska? Jmenuji se Jarda a čekám, až bude něco hrát lepšího. Kdyby si měl ztroskotat a zůstat celý život v Ústí, co bys si vzal s sebou za jeden předmět? Trávu. Dobrý den, já jsem Jiří Donát, ale já z Tony nemám hlas, ale chci kandidovat na nového sudeckého prezidenta 2025. Čau, ahoj, tu jsem já, pičo. Forest Exotic, nebo říkám medvěd. Grizzly obecně. Letošní rok, Forest má nový album, že? Ještě letos. Ano, říkám letošní rok. OK, letošní rok. A tady jdeme vidět lápek malý, já mám hlavy na hlavy, co já dělal kec. Řekl to mamore palý, píhal jsem v noci. To je asi jo, ode mě všechno. Jak si můžete všimnout, mám vykřičený hlas jak blázen. Jsem střízlivý, mám vykřičený hlas. A bylo to skvělý. Ústí, děkuju moc za všechno. My všichni děkujeme moc za úplně všechno. Bylo to dokonalý. Under the Bridge 2024. A wow. Nyní se tady děje to, že se vyklízí areál. Tam má Robin Zoot svoji meet and greet sekci a zároveň after party. My jdeme spinkat, byli jste úžasní, děkujeme moc za všechno. Děkuju moc všem, já ani nevím, kdo tady byl v tom videu, co dělali rozhovory různě a tak dále. Tohle bylo moje první video, můj první vlog a děkuju moc klukům, co tady za mnou přijeli až ze Šumperka, ať už je to Tom, Jiří či Adam. A děkuju moc všem, co dorazili, jste úžasní a fakt jsem plný takových dobrých emocí a zároveň nemůžu ani mluvit, ale jako vždycky. Díky moc, byl jste skvělý, já jsem byl Donny. Byl, jsem a budu a mějte se krásně. Čus. TAS Productions.